Tau beda. Jadi. Připravíme se, Valčí. Thank you.
Ano, děkujeme. Tak sledujeme naše finále, hlím českou obaru, budoucí polské, podotýkám, že jsou to páry každý z jiného klubu, tedy polského klubu. A jiným českým obhájcem je to pár, můžete si tipnout, který, jestli je rozeznáte. Tak připravíme se. Co vás? Tam budeme prvním kolem dospělý Cčka, kolem dospělý Dčka a nakonec dospělý Bčka. Ještě jednou opakuji, začínáme dospělý Cčko, dospělý Dčko a dospělý Bčko. Tady se ale vrátíme opět do soutěže, protože tu pro vyhlášení potřebujeme poslední tanec. Quickstep.